Takže, dámy a pánové, je 20:29, takže ještě minutku. Takže počkáme si, protože pro mě tahle skupina je prostě, za mě je top. Jasné, je spoustu dalších skupin, ale samozřejmě chci propagovat právě tuhle skupinu a představit vám samozřejmě jednotlivé členy. Dneska teda nás čeká teda představení první členky, když to takhle řeknu, první členky skupiny Skandal Ladies. A dámy a pánové, odbyla nám 20. hodina a 30 minut. Dobrý, řekl jsem to fajn. Takže dámy a pánové, srdečně a s potleskem samozřejmě přivítejte Denisu Slim. Tak, ahoj Deni. Čau, čau. Poprosím, když tak mluvit trošku nahlas, protože mobil máme daný bokem, Je. takže takhle. Takže dámy a pánové, tohle je členka skupiny Skandal Ladies, Ahoj. Denisa Slim, ještě jednou. Ahoj. Tak, já si jenom tady takhle dám mobil, abych když tak četl vaše. Můžete mít jakékoliv dotazy, ptejte se na cokoliv, samozřejmě prosím vás slušně, mám tady moderátory, takže. No nic, Deni, hele, Skandal Ladies. Skupina Skandal Ladies Olomouc. Takže začneme úplně od prvopočátku, kdy z malého prostě klučíka, z malého prostě můžu říct Peti, se stala tahle dáma velkého kalibru. Takže prosím tě, kdy a jak ses dostala k travesti? No, travesty, no. Jak bych to řekl, no, to jsem bydlela ještě v Praze vlastně a byl tenkrát podnik, nebo existoval podnik, který se jmenoval Valdek, na Valdeku. Ano. A tehdy se tam pořádal karneval. A já samozřejmě za co jiného bych mohla jít, Než za princeznu. než šla jsem za Kleopatru. Oh. A vyhrála jsem tenkrát první místo a tu cenu mi tenkrát předával Ivo Špes, Ano. který už bohužel mezi náma není. A nabídl mi, abych se přišla podívat na Střelecký ostrov. Ano. Neřekl mi ale vůbec, co to je, o čem to je, nic Ano. prostě. Ano. Já se přiznám, já ani nevím, kde Střelecký ostrov je. Za mostem za divadlem. Aha, děkuju. No. No a takže jsem tam teda, přemluvila jsem kámošku, šli jsme tam a samozřejmě jsem si našla, co by to mělo být. A tenkrát ještě vlastně za totality to bylo inzerované jako diskotéka. Ano. Takže my jsme šli s tím, že jdeme na diskotéku a bla, bla, bla. Jo, teď jsme tam prostě přišli, že jo, a stoly prostě, že jo. A já říkám, no sakra, kde se bude tancovat, jako jo. No nic, prostě sedli jsme se, objednali jsme, že jo, a najednou prostě odbyla 10. Ano. Zašla znělka a naběhly tam transky. Teď prostě já oči jak blázen, Ano, jo. trošku v šoku. Trošku v šoku, ale milé, milé v šoku, Ano. že jo. A já říkám, ty blaho, tohle já bych chtěla dělat, jako Ano. jo. To je přesně to, po čem já prostě jako A toužím, jo. kolik ti bylo roku? Asi tak. Ježišmarja, 21, 20. 21. No, ještě byla mladá holčička. No, chtěl jsem říct, že to už je minulé No, století, ale ano. takže tam se v tobě vlastně probudilo, že vlastně tam si uvědomila, tohle chci prostě Jo, zkusit a dělat. přesně tak. Takže v 21 letech, když to takhle řeknu. Tak. Protože já jsem vždycky chtěla dělat jako showbiznis, buď tancovat, zpívat, nebo prostě něco takového, prostě Ano, aby se to ano. týkalo showbiznisu. A tohle to vlastně je obojí. Když to tancuješ, i ne zpíváš, ale vlastně představuješ Ale ano, zpěv. ano, přesně tak, protože vlastně seš s těma lidma vlastně a něco jim předvádíš, Tak, takže vlastně takový divadlo, divadlo, divadelní, ale za mě teda na tohle divadlo já se můžu koukat furt. Už jenom ta příprava, prostě to už je divadlo, prostě to už je orchestr rukou. Takže dobře, takže v 21 letech teda, když se zeptám, teda zůstaneme ještě v té minulosti, zeptám se, pamatuješ si na své úplně první vystoupení? No, samozřejmě, že pamatuju, to by asi lidi, co mě znají dneska, to by asi nerozdejchali, jo. To, že si pamatuju, že jsem měla zelený, takový brčálově zelený šaty elastický. Paruka byla nerozčesaná, protože tenkrát se na to nehrálo, že jo, Ano, takže ano. jsem si nasadila koudel na hlavu, že jo. A moje první číslo byly čtyři.
protože ještě tehdy vlastně bývala, jak se tomu říká, jako výběrová komise, nebo taková jako, že... komise, jo, takže že vlastně transky, prostě, který už to dělali, že, který byli na tom střeláku, zasedli a ty jsi musela předvíst, co v tobě je. Ano. Jo? Takže moje první čísla byla Sandra, Agneta Telskog-Sabis, ano. Berlin, Take My Breath Away, Stop Gunu, a Sonia, End of the World, nádherná věc. Můžu říct, že jako na začátek mezi náma si nevybrala jako rovnou nějaký lehký, ty si do toho šla prostě naplno. Já jsem do toho skočila. Vlastně jako ryba do vody, já prostě plavu, jako, nebo takhle naučím se plavat. Takže, ale které prostě opravdu ti utkvělo úplně v paměti, jako prostě z těch tří, teda co znám teďka vyjmenovala, tak které prostě to číslo bylo prostě za tebe prostě top. No ani jedno. Ani jedno. Protože lidi mě začali brát, až když jsem začala dělat Helenu Vondráčkovou. Ano. Můžu říct, že jsem ji začala dělat, dá se říct, jako vůbec první transka. Ano. Tak vlastně, když si řekneme takhle, ale k tomu se dostaneme, ty jsi vlastně jedna z nejstarších travesty umělkyň v téhle republice. No. Dá se to tak říct, ještě jedna, která působí v jedné nejmenované skupině, jmenuje se Saša, takže určitě víte, Mandarinka, Darinka, určitě všichni víte. Určitě víme, ano. Spolu jsme seděli u jednoho stolu na střeláku. Takže vlastně tam jako, jak kdyby společný začátek. Tak. Samozřejmě nemůžu opomenout i to, že Denisa Slim si zahrála i ve filmech. Třeba zmíním, jestli se nepletu, co jsem si teda o vás vygooglil, nebo o tobě, Deny, takže to byla Mandragora. Ano. Kdo jste neviděl Mandragoru, určitě si ho najdete. Je to o klukovi tady z Přerova, je to pravdivé. Sama Denisa Slim tam hraje. Potom nespočet ještě filmů, nějaký ještě, no, teď mi vypadl. Hrála jsem i ve Stalingradu. Ve Stalingradu. Stalingradu, ale spíš to byly klipy. Spíše ve videoklipech, ano. Byly to klipy s Arakainen, s Monikou Nadčevou, s Blondes, s Barou Basikovou. Ano. Tak, krásný večer, píše Hedýsek, zdravíme Věru Ráclavskou z Frýdku Místku. Ahojky, Věruško. Holky, píšete mi tady otázky, já se za chvíli k ním dostanu, protože, Věruško, otázka určitě padne, takže nemusíš se bát. Tak, hele, začala jsi teda v 21 letech, tvoje první tři čísla teda si pamatuješ a takhle. Jak reagovalo okolí na toho Peťu, který prostě z ničeho nic prostě dělá travesty, protože v té době, že jo, jako... Moc se o tom nemluvilo, prostě spíše, ba naopak, celkově homosexualita taková prostě nebyla brána. A ještě jako homosexuál, a ještě k tomu travesty, jak na to reagovalo okolí a prostě celkově? No, okolí, já nemůžu říct, že by na to okolí nějak reagovalo, protože, jak říkám, to bylo za totality, takže to bylo, dá se říct, utajený. Jo, ale ty lidi, co mě znali, vlastně i s kterýma jsem bydlela tenkrát, tak z toho byli nadšení a hrozně se jim to líbilo. Ano. A vlastně můžu říct, že za ty totality to bylo lepší než nás. K tomu se dostaneme. K tomu se určitě dostaneme. Já jenom tady posílám teda... Adam Vondráček ti píše, zdravíme Denisu Čauky Kočko. Ahoj. Takže takhle. A... Já zdravím teda všechny lidičky, co jste tady, samozřejmě pokračujeme dál, protože otázek je nespočet. Jenom jak jsem říkal, aby vy, kdo jste došli, tohle je členka, jedna z členek travesty skupiny Skandal Ladies Olomouc. Je to Denisa Slim a já mám opravdu tu čest a mám radost jí tady přivítat pod obrazem naší krásné Lucky Bílé. Takže dámy a pánové, kdo neviděl Denisu Slim, tak právě teďka je pod obraz. Je pod obraz naší 20-násobné slavice.
Takže teda reakce okolí prostě v pohodě, jo, líbilo se jim to a podporovali tě. Jo, jo. Samozřejmě asi se našli nějací takový s prominutím kreténí, ale to bývá furt. Jak víme, vždycky se najde jeden blbec, jako jo, takže prostě ano. Určitě byli takový lidi, ale já s tím nemám, jako, dá se říct, jako nějak jako velký zkušenosti. Já jsem vždycky nějak tak proplula. Jo, jo, ano, to tak jistě, kdo by si všiml hvězdy, že jo. Taky záleží, jak se chováš, že jo. No. Taky pravda. Tak, tady mám, je to naše hvězda Denisa, ano. Tak, posuneme se dál. Koho máš za vzor z žen, ze zpěvaček teda, které si vlastně můžeš dovolit představovat? Protože vlastně, že jo, ty si můžeš říct, hele, probudím se jako Dáda Patrasová a za půl hodiny prostě můžeš být Monika Absolnová, takže jako když to vezmu z těch českých luhů a hájů, takže koho ty máš jako vzor? Vzor, no to je těžký, protože těch zpěvaček je nespočet samozřejmě a dobrých zpěvaček, ale když tu mám takhle říct, tak vlastně postupem, jak člověk stárne, tak ten styl trošku mění. Ano. Takže v dnešní době je můj velký styl, dá se říct, Eva Pilarová a Hana Hegerová, který i dělám. A které za mě, že ti do toho promění, omlouvám se, skočím. Eva Pilarová v podání tady Denisy Slim a taky paní Hana Hegerová, za mě jsou top. Tam nepoznáte rozdíl. Jo? Tam prostě nepoznáte rozdíl, jestli je to opravdu originál nebo ne, i když bohužel obě dámy už tady s námi nejsou, ale proto je tady Denisa Slim, která prostě vám je předvede. Která vám je ukáže se vším všudy. No, kdybych mi to řekl před 10 lety, tak je pošlu do prdele. Před 10 lety, zlatíčko, jsme se ještě neznali. To jsem ještě nevěděl, že prostě budu mít za kamarádku takovouhle hvězdu, jako je Denisa Slim. Takže prostě z těch českých luhů a hájů teda je to Eva Pilarová a paní Hana Hegerová. A z těch zahraničních, když už teda jedeme na tu vyšší úroveň, víš, jako z těch zahraničních to jsou tři. A je to Cher samozřejmě, Celine Dion a Lara Fabian. A Lara Fabian. Děláš tyhle zpěvačky? Dělám všechny tři. Jaký to je dělat tři ženy naraz? Tak naraz se ještě nedělala. Za jeden večer. Za jeden večer, jo. No, tak víš co, nemůžu dělat Laru a Celine v jeden večer, protože ty hlasy jsou víceméně hodně podobný, i styl prostě i vzhledu, jako vzhledu, takže ty si nedají dělat prostě v jeden večer. Takže to znamená prostě jezdit na Skandál Ladies, protože každý večer uvidíte jinou zpěvačku, je to tak? Je to tak. Tak, prosím tě, když se tak na tebe dívám, opět krásně nalíčená, já kdybych se měl nalíčit, teda přiznám se, zkoušel jsem to, já neumím nakreslit ani panáčka, já tak možná jako ty čárky a takhle. Prosím tě, co líčení? Začátky? Jako, já když se na tebe podívám, tak prostě zvítala taky určitě za jedna. Prostě tušku rovnou si vzala a kresla si barák. A i se zahrádkou a s pejskama. Líčení začátky, jako jak se kluk dovede prostě takhle jako nalíčit. Pro mě osobně nepochopitelné a strašně rád to sleduji. No, abych to řekla úplně od začátku, jako jo. Víš co, my jsme tenkrát neměli takový předlohy, jako mají dneska. Že? Ano. Dneska se zapneš YouTube a dáš si tamhle make-up share a ono ti tam vyjede prostě, jak se máš líčit na share. Ano. Za nás tohle nebylo, takže my jsme museli prostě, já jsem se tenkrát líčila tak, že jsem začala bílou a končila jsem černou. Všechny barvy prostě, jo. Obočí jsem měla někde v půli hlavy, jako. Takže prostě tenkrát to bylo něco šíleného, ale prostě ten čas vlastně a ten postup, vlastně to došlo až k tomu, že se líčím tak, jak se líčím. Vlastně. Já tady mám teda dotaz od Věrušky. Denisko, jak dlouho ti trvá, než se nalíčíš? Teď momentálně 4 hodiny 20 minut. A to můžu potvrdit. My jsme se na dnešní večer teda domlouvali, že prostě uděláme tohle vysílání a já říkám, Deni, vyhovuje ti prostě o 8:30? A Denča, jo, v pohodě. Dámy a pánové, bylo 7:45, 7:30 a Denča se začala prostě líčit. A dívejte se na ten výsledek. Za mě prostě to, já bych možná tak ještě byl ve sprše, jako jo. Takže nějakých těch 25,
prostě 3/4 hodinky. Jasně, jasně. Takže začátky prostě byly fakt jako, že byly všechny barvy, jako, tak, ať jsem vidět. Ale jak ty říkám, no, prostě tím časem člověk zkouší prostě různý barvy, různý prostě, to mám říct, prostě obočí kulatý, obočí zkosený, jo, prostě až můžu až říct, že až vlastně teď jsem si našla styl, který prostě si myslím, že mi sluší. Já bych změnil právě to slovíčko myslím, protože ti to opravdu sluší. A tady máme otázku od Blonde Tingle. Máte ráda Lizo? Lizo. Lizo. Taky nevím. Takže když tak vysvětlení... Lizo nevím. Lizo zátkově. Lizo nevím. Určitě zabrousíme, dámy a pánové, i na tuhle scénu. Ale... Hedisek píše, to nedovedu ani já se nalíčit, by potřebovala školení. Hele, když teda jsme u toho, je někdy, že třeba ty jsi nalíčila třeba holku, která od tebe chtěla nalíčit, protože opravdu máš to prostě sladěný všechno, a že chtěla prostě být nalíčená s prominutím jako transka? Samozřejmě ženský nebo kamarádky chtěli, hele, nalíč mě nebo tohle, ale já to prostě neumím. Já prostě neumím nalíčit prostě druhou osobu. Ano, protože jsi zvyklá na svůj obličej, na své křivky. Tak, je to americká zpěvačka, teda tady mi píše, já se omlouvám, ta Lizo. Lizo. Aha, tak to vůbec neznám. Takže neznáme, takže určitě... Ale moment, znám Fjorda Lizo. Tak jestli to není ona. Fiordalizo? Fiordalizo a tu ji dělám. To je vlastně italská zpěvačka. Tady píše americká. Ale tak to nevím. Tak to nevím. Já si neumím ani vybrat make-up. Zlatičko, já si neumím vybrat ani boty, natož tak make-up. Takže, líčení máme probráno. Jak vlastně dlouho k dnešnímu datumu, jak dlouho jsi na travesti scéně? Od začátku. Vem to opravdu, když poprvé vystoupila před lidma až do dneška. No, to je 93. rok. Od 93. roku do dnes a ještě, a stále samozřejmě bude účinkovat, jo? Doufám. No, určitě. A co Edith Piaf? Tady mám otázku. Vidíš to, zpěvačka Edith Piaf? Edith Piaf chystám. Chystám i tenhle rok. Takže Edith Piaf určitě bude. Takže jako můj obdiv. Přesně tak, jak píšeš. Můj obdiv, jako od 93. den, každý víkend stát prostě, tady jenom malá ukázka, to jsou jedny z nejmenších, co jsem u Denči v bodníku našel, jsou i větší. To jsou bačkůrky. To jsou, ano, tohle jsou takové jako vycházkové boty, jak bych řekl. Takže já bych vám měl ukázat, v čem je dneska tady ve studiu. Chápete to, no? Od 93. roku. Ne tyhle boty, ale prostě Denisa Slim na scéně. Takže, wow, takže to už máš několik prostě jako zážitků a takový, hele, víš co, já i když to nemám připravený, ale určitě to naše diváky teda bude zajímat, nějaký trapas. Co? Trapas. Určitě nějaký byl třeba tobě na pódium, nebo takhle myslím, jako... No, a nebo někomu něco jste udělali. Já vím, že nespočet, my takhle se prostě jako bavíme. No, proto. Musím říct, že na Střeleckém ostrově teda v těch začátcích toho bylo docela dost. To se dělali hodně, nebo hodně velký na schvály. Že jsem si třeba šla pro šaty a měla jsem je rozstříhaný. Jo. Nebo mi přibyly boty normálně řebíkama podlaze. Moje nový lodičky, nekrát nádherný, jako v kistkováčem. No. A oni normálně jako vzali hřebík prostě a přibyli to a čau, jo? Ne, nebo se sypal, do pudru se sypali černý stíny, skelná vata a tak dále. To muselo být strašně příjemný, jako? Bylo. A ty někomu, jakože opravdu jsi to jako vychutnala, že jsi prostě něco jako... Tady máš ty svině s prominutím, když to takhle řeknu, prostě jako, já ti to opatím a dvojnásob, jako. Tak samozřejmě bylo, jako tenkrát jedné nejmenované kolegyni dělala Celine Dion a měla černé mini šaty a já jsem jí na židli křídu nakreslila takový ten kosoštverec s tou čárkou prostřed. No a ona jak si sedla, tak si to obtiskl samozřejmě.
A chodila mezi lidma, no lidi řvali jak blázen, že jo, a nejvíc já vzadu. No, tak to. Takže teda vím, že na Denisu si musím dávat teda pozor. Takže to máme probráno, tady teda píšou, já to přečtu, krásný boty, velký obdiv to vydržet tak dlouho, tak to budeš mít výročí teda, 93, 2023, vlastně tak budeš slavit kulatiny, ne? Že jo, takže to určitě něco bude. Hedisek píše, že na těch botách by si rozbila hubu, což chápu jako. Věruška píše, Denisko, máš můj obdiv chodit v takových botách, já bych si hned pusu rozbila. Tak, to máme. Můžeš teda porovnat mezi námi, můžeš porovnat travesty scénu tehdy a jak vypadá dnes, v čem ty rozdíly a takový, neber třeba, kdo vystupuje a takový, ale ty rozdíly třeba aj v lidech, jako v těch, co na vás chodí a takový. Jak bys to mohla porovnat? Jsou to je to velký rozdíl. Jo, tenkrát se to dělalo vlastně ne pro prachy, ale pro zábavu. Takže my jsme dělali večer za 300 korun. Jo. Neholilo se, prostě hrud se neholila, ruce se neholily, nic. Hrudník, nic, ne, jako prostě ne, na přírodno. Ne, ano. Takže, no tak vlastně v té době, že jo, když si vzpomeneme, tak jako přírodní ženy letěly, že jo. Všim všudy. Tak proč ne pánové v šatech, jako? Ne, ale fakt se to tenkrát dělalo pro tu, dá se říct, naši komunitu jenom. Ano. Vlastně a dělalo se to fakt pro zábavu a pro prdel. Jako. Ano, ano. A pak vlastně, když Střelák skončil, začala Aqua Club 2000, Euroshow, to bylo na Žižkově místo Lázní. Ano. Tam jsem to vlastně otvírala i zavírala, takže tam jsem byla 12 let. Wow. Jo. A tam už prostě ten styl začal být trošku jiný. Ubralo se čení vlastně, jo, začalo se holit. Takže už to nebyla celá paleta prostě na hubě, ale jenom pár barev? Jenom půlka. Takže ze 40 jenom 20 barev. A tenkrát vlastně tam nastoupilo pár travesty umělkyň, který prostě si začali hrát v uvozovkách opravdu na ty ženský. Mm-hmm. A prostě stáhli to líčení opravdu prostě na denní líčení, jo, už to nebylo takový to velký prostě, ano, to obrovský, jo. Takže vlastně, když si chtěla zapadnout, musela se spodřídit. Ano, jo. Vlastně. Takže prostě člověk opravdu musel jít s tím časem, jako jo, a tenkrát nebylo to, že jsem šel tenkrát tamhle do krámu. Ano, já jenom se omlouvám, že ti skáču do toho, já tady musím určit moderátora, protože tady máme samozřejmě i lidi, kteří tohle nevnímají, tak jako my, co jsme tady prostě přišli, takže tady pán dostane, jak já říkám, na mých streamech letenku, takže chlapče, letíš na Bahamy, to máš ode mě vždycky jako dárek, takhle. No, takže prostě, já teď nevím, kde jsem skončila. Skončila jsi u mě na liveku. Ale já tady mám Ivan Tula píše, si krásná, takže samé chvály. Hedisek se ptá, kde nakupuje Deniska šaty? Šaty, no, já když řeknu, tak teď jsou různý ty Jomy a AliExpressy, takže tam se dá toho koupit hodně, ale já většinou si něco koupím, dozdobím si to, předělám, došiju, přešiju, vyzdobím, takže já si polovinu kostýmu dělám vlastně sama. To můžu potvrdit, protože tolik rýmku s různýma prostě fritrama a kuličkama a hvězdičkama a vším. Tak, takže kde nakupuješ šaty, to máme. Adam Vondráček, Denisa je moc hodná, my děkujeme, že jsme si s ní mohli zpívat. Oni jsou z Liberce, nejsou? Liberec? Liberec? Jo, vidíš to, tady máme. Děkuju, Lubošku. Ať dopoví. Děkuju, že z nás teda to. Jak je na tom travesty vystoupení dnes? Jako? Dneska, no víš co, dneska ty travesty umělkyně jdou, koupí si tamto, dneska úplně v pohodě, ale tenkrát to nebylo prostě.
Takže my jsme museli, moje první paruka stála 5 000. Wow. Vlastně za totality. Ano. Jo. Což jako to byly pomalu 4 platy nejvíc, jako prostě 5 000, jako ne. Jasný. Wow. Já třeba jsem měla jediná výhodu, protože já mám malou nohu, takže já jsem mohla jít tamhle do kotvy a koupila jsem si tam kováče za 300, jako jo. Ale holky třeba museli vozit boty z Německa, jako, protože tady to fakt nebylo. Že? Jasný. Jo. No ono celkově, že jo, jako prostě tehdy to opravdu, jako, že jo, nemluvilo se o tom, ba naopak prostě se za to chodilo i do vězení, prostě jako takhle kvůli homosexualitě a takhle. Když jsem takhle, potkalo tě tohle, jako že prostě tě, jako prostě, že jo, ono se to chodívalo jenom na 2 dny, jako že jo, prostě takhle. Potkalo tě tohle, jako opravdu? Potkalo. Opravdu tě tohle potkalo? Seděla jsem na tom, jak se tomu říkáš, tam sedíš tam. Na samotce. Na samotce jsem seděla 48 hodin. Hovada, za mě prostě hovada. Zdravíme Soninku. Tak, jinak Adam Vondráček píše, ano, jsou teda už zlíbe. Vím, Helena Vondráčková, že jo? Super, že tady máš i fanoušky, jako. Denisko, nebolí to, jak si sundáváš ty řasy? Nebolí. Ne. Hele, nebolí. Ona to chytne a udělá to a je to. A zase je prostě. To už je o zvyku. Přesně tak. Edita Reisingerová, moc ti to sluší. Denisa, jaká je krásná. Je. Mě je ctí prostě tady vedle ní sedět. Denise píše, koho imituješ? Toho je hodně. Od roku 93 můžu potvrdit, že jako... Je to hodně. Dělala jsem Ivetu Bartošovou, dělala jsem Janu Kratuchvílovou. Teď dělám tu Hanu Hegerovou, Evu Pilarovou, Anastasiu, Cher, Celine Dion, Laru Fabian. Co Madonna? Ono se vždycky říkalo, že Madonna je prostě taková jako vzor, nebo prostě jako ikona gejů, nebo prostě celkově homosexuálu. No, neberu to teda teďka, protože teďka je jako... Vap je víc, jako nejenom Madonna samozřejmě, že to byla i Gloria Gaynor. Ano. Různý, ale Madonu jsem dělala taky. Madonu jsem samozřejmě dělala tak jako každá správná transka, ale prostě pak už s tím věkem jako to šlo úplně někam jinam. Ta Madonna prostě byla taková chvilková jenom. Jo, jenom prostě obula se z do Madony a řekla si, hele ne, Celine Dion je lepší. Jako. Ale tenkrát mě dokonce pozvali, to tady křtěla Madonna, myslím. Album, ale teď už se nespomenu jaký. Uh-huh. A mě tenkrát pozvali, abych tam před tím plátnem, ano, vlastně udělala Madonu. Wow. No, takže to tenkrát. Takže zážitek jako neskutečný jako. To byl jeden a tenkrát mě pozvali i na Cher. Uh-huh. A Cher tady dokonce jsem i přijela. Uh-huh. Do Čech. Wow. A pro mě na střelách přijel taxík. A říkal, kam jedete? A říkám, no já jedu na vystoupení, jedu dělat šer tam a tam. A on říká, ježišmarja, teď jsem vezl pravou na wow. Wow. Takže to bylo ofos, tam se s ním mohla potkat. Soninka píše, že si nepíchnou i Dzulidy, jak jsme prostě krásní a takový, jakože roztomili, takže zlatíčko, prosím tě, nepřežeň to. Prosím tě, mám tady samozřejmě otázky. Luboš píše, jo, Ivetku Bartošovou, díky. Yeah. Samozřejmě zpěvačka tady chybí, že jo, naše prostě krásná princezna. Děkuju, že i mě to sluší, děkuju. Já jsem Ivetku možná dělala, nebo dělám hrozně ráda, protože Iveta byla prostě česká pop. Prostě. Ano. Tak, Miroslav píše, přišel jsem teprve teď, zajímají mě, prsa si nějak vycpáváte, nebo jsou nějak umělá nebo nasazovací prostě. Samozřejmě tohle je téma, které já jsem chtěl otevřít sice později, ale když teda přišlo tohle, tak prostě, jak to děláte? Samozřejmě prsa se dají dneska koupit, umělý, normálně se nasadíte, dělají různé velikosti, takže prsa jsou, ale já mám klasický vycpaný, já mám klasický batový vycpaný. Takže ale vypadají dobře, ne? Jako za mě, i když jsem prostě jako gay, tak jako se tak koukám, hele, dobrý kozy, jako. Pojďám nic. Žádný usmysování prostě nebude. Fildíko, děkujeme za názor, dostáváš ode mě samozřejmě letenku na Bahamy. Luboš píše, taky zbožňuju Celine Dion.
samozřejmě Celine Dion. Úžasná ženská. Ano. Edita Reisingerová se ptá, protože vlastně si načala, že vlastně jsi z Čech, že jo, jako z malebné vesničky nebo z městise. Jak dlouho žiješ v Olomouci? V Olomouci jsem 10 let. Wow, 10 let je to Olomoučanda. Krásný večer. Tak, Fildo odchází. Tak já bohužel mám svý kozy tukový, tak bych nemusel kupovat chychy, Lubošek píše. To je výhoda. Ano, to si můžeš rovnat spadat, než jako. Edward píše, jakože má umělé. Ano, prosím vás, Denisa Slim samozřejmě má umělé podprsí, ale jak můžete vidět, prostě jakože wow. Jo. Tak, tady zatím teda žádné otázky, takže já jdu na své teda. Takže jsme porovnali, tak, tvé nejčíslo nebo zpěvačka, kterou děláš ráda a víš, že lidi to od tebe milují. Jednu jedinou. Z těch všech, co prostě děláš, tak jednu jedinou zpěvačku mi tady řekni, tam co lidi prostě od tebe prostě milují. Já to vím, takže... Tam je to jasný, tam je to Hana Hegerová. Tam je to, ano. Hanička Hegerová, dámy a pánové. Já když jsem Denču, můžu říct, Denny, když jsem tě viděl poprvé, a to bylo, myslím, tady v Olomouci na vystoupení v divadle na Šantovce, to jsem opravdu takhle nějak poprvé zaregistroval, teda skupinu Skandály, když a takové. A ty, když tam přišla, to nebylo, že? A když tam přišla jako Hana Hegerová, tak já říkám, ty vole, ona fakt přijela. Prostě, ona vážně... Tak, ona vážně prostě přijela, Hana Hegerová, ale ono nic, že jo, prostě ono to byla Denisa Slim, jako chápete to. Takže Hanička Hegerová prostě je, bereš ji i ty jako prostě top. Tak, ona hlavně byla top. Byla, přesně tak. Edvard, ty vole, já jsem ale zmatený, jakože od doktora, nebo si tam dala prostě mezi podprsenku a tělo něco? Já to řeknu polopaticky, je to podprsenka, která je vycpaná prostě a zašitá. Tak, chápete? Už to chápeš, Edvarde. Dělala, tady je otázka od Luboše, jestli si dělala umělkyni Hanu Zagorovou. Já vím, že ne, protože od toho na Hanu Zagorovou se můžete třeba těšit v dalším díle, protože tohle udělám pravidelně. Já když to řeknu takhle, Denny, ty prostě jedeš takové ty rychlovky. Ano. Prostě Itálie, pop a prostě ty, které vím, že se ráda prostě hýbeš. Ona už jenom když jde, tak prostě tančí, jako jo, můžu jako, říct. Jako Haničku samozřejmě miluju. Miluju Haničku, ale já mám, nebo... Travestu umělkyně by měla mít taky trošku vkus a vědět, na co má a na co nemá. Jo? A já si myslím, že na tu Hanku nemám ani obličej, a ani prostě nic. Jo? Takže prostě z Hanky já nemám nic, takže já Haničku dělat nemůžu. I když ji mám strašně ráda. Jako. Prsa už jsou vyřešené, teda Edward píše, jo, aha, už chápu pohody. Takže konečně prostě jsme jako takhle. Prosím tě, ještě se zeptám, než pojedeme teda dál, jelikož Travesty, že jo, show, když jste dělávali, vlastně, jak dlouho jsi ve skupině Skandal Ladies? Takhle se zeptám, první. No ve Skandal Ladies jsem vlastně těch 10 let, co jsem followmovci. Takže 10 let prostě ve Skandal Ladies a jedeme dál. Samozřejmě jedeme dál. Nastalo období, které prostě nikdo nemáme rádi, a to bylo období, kdy tady přišla pro někoho vymyšlená nemoc, pro někoho opravdu, a přišel covid, lockdown. Všechno se zavřelo. Nikde, nikdo, člověk nemohl jít. Co jsi dělala ty jako travesty umělkyně v době lockdownu? No, jedním slovem jsme byli v prdeli jako všichni, že jo? Ale prostě já jsem říkala, sakra, co já budu dělat? Prostě já se šíleně nudím doma. Jezdit nemůžeme, že jo? Tak jsem vymyslela vlastně takovej, jak to mám říct, takovej... Projekt, kde vlastně jako hlasatelka 80. let vlastně jsem uváděla hity. Ano. Jmenovala se to Staré hity nestárnou.
A já vlastně jsem si dělala režii, dělala jsem tu hlasatelku. Hlasatelku. Dělala jsem tu hlasatelku. To... A dělala jsem vlastně všechny vlastně v tom pořadu. Jo. Takže vlastně to byl takovej pořad můj, vlastně, který vlastně každý měsíc byl vysílaný. Ano. A měl vlastně měl i docela úspěch. A teď jsme se vlastně shodli ve Skandál Ladies, že bychom to obnovili a zapojíme se tam úplně všichni. Wow, takže se máte na co těšit. Takže nový prostě projekt na YouTube bude, jak to nazvat, staré hity, které nestárnou? Staré hity nestárnou. Je pravda, že za mě prostě ty staré hity, určitě i za tebe, samozřejmě, mluvím stejně, že prostě jsou nejlepší. Jo, není to dnešní doba, prostě dělám stojky a podobně. Tak, hurá, těším se na příště. Ano, Edita Reisingerová se ptá, dělala jsi někdy balet nebo nějaký tanec, máš krásné nohy? Samozřejmě balet jsem nedělala teda. Ale... Samozřejmě balet jsem nedělala. Ale jako mladý chlapec jsem chodil na jazz gymnastiku, tenkrát se tomu říkala jazz gymnastika. Wow. A kdy bylo 13 holek a vlastně já jediný kluk. Mm-hmm. A vlastně jezdil se po soutěžích, po celých vlastně čekách. Takže máš nějaké jako ty taneční základy nebo takhle jako prostě nějakou tu choreografii a takhle. Super. Takže jsme si vysvětlili teda, co Denisa Slim dělala za dob lockdownu, což vlastně pro všechny to bylo strašný. A Denča prostě natáčela a máte se na co těšit, protože opravdu tenhle projekt znovu přijde. Tak. Nyní působíš teda, jak už jsem několikrát řekl, ve skupině Skandál Ladies, která je prostě, jak to říct, nyní působíš ve Skandál Ladies Olomouc, kde sklízíte prostě jeden úspěch za druhým. Jo? Pokud se nepletu, co vás prostě dlouhodobě sledují, co vás znám a takhle. Co je výjimečného na skupině Skandál Ladies? Když se řekne Skandál Ladies, tak za mě, prostě kdekoliv se dojede, tak tam je opravdu skandál. Je to takhle? Dá se říct, že jo, ale já nemůžu říct, že by jsem byl něčím výjimečným, jako jo, ale já nevím, jak bych to řekl. My třeba spousta skupin, prostě když má to vystoupení, ano, tak to dělá v kulturácích, že jo, a v tomhle tom, kde ty lidi sedí jak slepice v těch řadách, že jo. My právě tohle to neděláme. My máme rádi, když se lidi můžou bavit, takže my máme vždy stolovou úpravu. Takový kabaret. Dá se to tak říct, jakože prostě, že jo. Kabaret nebo... bych neřekla, jo, že kabaret je úplně něco jiného. Mm-hmm. Tohle prostě show, ale máme stolovou úpravu, kde ty lidi se můžou mezi sebou bavit, že jo, můžou prostě pít, můžou konzumovat, že ano, jo, ano. A vlastně jsou i součástí toho vystoupení, že my mezi těma lidma chodíme, že jo, a i je zapojujeme do toho. No, hlavně převážně chlapi, že jo. No. Co si budeme? Já si to tak říct. Takže v tomhle my jsme asi trošičku jiný, protože my máme rádi ten kontakt s těma lidmi. Ano. A hlavně ti lidi na to čekají. Za mě teda. Že prostě vedle nich projde šer. Nebo paní prostě, jsem chtěl říct Molavcová. Ale... Taky dělá. Taky, ale právě proto. Tak. Wow, taky přemýšlím, co budu dělat dál. Zlatíčko, dál, co budeš dělat? No, sledovat nás, jako samozřejmě. Já miluji, když chodíte mezi lidmi, píše Hedísek. Zdravíme, ahoj miláčci, zdravíme Pepíka, ahoj Zlatíčko. S ním určitě taky uvidíte rozhovor, protože taky patří do skupiny Skandál Ladies. Ježíš, to já vždycky stihnu, když... To je náš Pepíček. Ano, to je naše zpěvanka. Ano, to je náš zpívající sok s červeným nosem. Ježíš, to já vždycky stihnu, když jdou mezi lidmi. Všechno se dá stíhat. Ale jestli tam náhodou nebylo... stuhnu, jo, takhle. Já jsem zase myslel, že jestli tam nemělo být napsáno slim tam. Tak... Prosím tě, hodně otázek a hodně lidí si plete pojem prostě travesty, transvesty, transsexuál. Jo, všechny to prostě hážou, když to řeknu takhle škaredě, do jednoho pytle přesně tak. Prosím tě, co je travesty?
Travesty je dlouhodobá záležitost, která pochází už ze starého Egypta a Říma, kdy vlastně ženy měly zákaz vlastně být v divadlech, zpívat na jevištích, vlastně tenkrát to dělali všechno chlapy. Aha. Takže chlapy se vlastně převlíkali za ženy a dělali dámské role. A vlastně od té doby vlastně to pokročilo až do téhle doby a do tohohle, jak teď vypadáme vlastně. Takže to je travesty. Takže zjednodušeně travesty je prostě muž převlíkající se za ženu, ale jenom jako součástí vystoupení a takhle. Jak když to řeknu prostě, jako když Zeník si vezme monterky, tak, že to máte tak, prostě jako monterky. Tak, transvesty. Transvesty je člověk, nebo muž, vlastně muž, který se cítí dobře dámsky. Jo, který mu dělá dobře, že si na sebe veme sukni a halenku a vysoký boty a jde se projít mezi lidma. Jo, takhle. Takže prostě ten, který nedělá divadlo, ale prostě má to třeba něco už jako, že ho to vzrušuje, nebo prostě takhle se cítí a takhle. Tak, poslední pojem, kde prostě, a to je transexuál. Transexuál to je muž, který je vlastně už přetvořený na ženu, který má prsa a všechno to, co má žena. Takže to, co má muž, tak jde pryč a udělá se žena. Takže já doufám, že jsme vysvětlili, aspoň takhle teda, ať si to nepletete, jaký je rozdíl mezi travesty, transvesty a transexuálem, protože můžu říct, že opravdu se s tím potýkám i já na streamech, nebo takhle prostě, že jako jaký je takhle rozdíl. Prosím tě, určitě tak ještě padnou otázky, zeptám se, vzkaz, já to schválně čtu, abys mohla jako popřemýšlet, vzkaz pro kluky, kteří chcou dělat travesty, prostě pro ty začátečníky, co by měli jako, čeho by se měli držet a takhle. No. Musí to mít hlavně srovnaný, hlavně, jo. Musí především hlavně říct, jo, to chci opravdu dělat, protože na to opravdu není žádná sranda. Ano, jo. Ano. Tamhle spousta lidí si myslí, že se tamhle vemu ze skříně hadry po mámě, jo, a to, ale tak to není, jako jo. Ten člověk prostě si určí třeba, že bude dělat lusknu Laru ano, Fabian. Ano. Jo. Takže musím mít podobu, aspoň trošku, tam musí být nějaká podoba. Mm-hmm. Musí být hlavně paruka podle Lary a musí být kostým. Ano. Musí co nejvíce podobné. Jasně. Jiný to je, když třeba chce dělat nějakou zpěvačku tamhle z Trantárie, kterou nikdo nezná, jo, tak to je jasný. Tam je to jednoduchý prostě. Jo. Kostým, ano. Paruka, líčení, nazdar, protože to nikdo nezná. Ano. Zpěvačku, kterou znají, tak tam musí být něco, co prostě tu zpěvačku říkají, jo, tohle je prostě Lara, to je ona. To je prostě ta zpěvačka. Takže prostě jako ať si uvědomí a ať si řekne prostě, jakou zpěvačku chci dělat. Jasně, ale takže ať je tam podoba, takže já když se na sebe dívám, tak já můžu dělat Věru Bílou. Jako jasný. Samozřejmě Lubošku, prachy hlavně musí mít začínající umělec na oblečení. Jasný. Všechno to jde do financí. No, tak ono se říká, že prej travesty, jako co se takhle týče jako nákupu, oblečení, boty a takové, že je to jak kdyby třetí nejdrahší, že první je fotbal, ano. Potom je teda jakože tančení, latinskoamerické tance a takhle, a potom už se řadí prostě jakoby ve financích prostě travesty umělec. No, jako není to levná záležitost. Přesně tak. Hedisek se ptá, v kolika ti letech zjistila Deniska, že se jí líbí v ženském oblečení? Já bych právě tady tohle opomenul, že se jí líbí v ženském oblečení. Tak jak jsem říkal, když budu mluvit teďka za tebe, Deni, vy to máte opravdu jenom jako monterky. My to máme jako práci. Přesně tak. My se z tohohle slíkneme a jsme normální kluci. Jako, jo. Někdy hezci. Takže... Hello? Byl jsem na tréninku, dobře. Takže dámy a pánové, já si myslím, že dnešní večer jsme si užili. Samozřejmě mám tady pro vás, vy, kteří byste chtěli vidět tady Denisu Slim, ale ne, dostali jsme srdíčko.
Děkujeme, děkujeme za srdíčko. Samozřejmě, kde můžete vidět vystupovat Skandál Ladies Olomouc a samozřejmě v ní i Denisu Slim. Takže prosím vás, blíží se termín 10.2. ve Frýdku Místku. Ano. Hele, ještě když takhle budu číst ty, tak Frýdek Místek, jak se ti tam vystupuje? Úžasně. Frýdečáci jsou úžasný publikum, my tam jezdíme hrozně rádi. 11.2. Vrbátky. To mi chci říct, že jedeš opravdu jako prostě celé víkendy, prostě někdy dvojáky, že jo? 18.2. potom je hned Friedland. Tam to miluji, je. Je. Tam je to nádherný. To je u Liberce. A 3.3. dámy a pánové, nevím jak ty, ale já se na tohle srdečně těším. 3.3. je mega, jak říká s oblibou tvoje kolegyně nebo naše kolegyně Alexa Crow, mega giga skandální show, a to je právě oslava narozenin Alexi Crow. Je to 3.3. v Olomouci a je to mazec. Dámy a pánové, jestli chcete něco ještě vědět o Skandál Ladies, tak určitě na Facebooku si najděte stránku Skandál Ladies Travesty Show. Tam jsou veškeré informace, kde jsme, kde budeme, kde bude tady tahle krásná dáma Denisa Slim a samozřejmě i Alexa Crow a Sissy Delario, které samozřejmě uvidíte v dalších dílech. Já bych jenom ještě 10.3. Most. Hele, úžasná vždycky věc. Most. Úžasná věc. Nový obzor, ano. Úžasný. Prostě vždycky most. A potom jsme Jamnice, Hrušovany a 25.3. jsme ve Zlíně. Prostě. Takže takhle už se těším na 3.3. Díky, bylo to hezké povídání. My děkujeme a těšíme se na vystoupení. Ano, takže takhle. Dámy a pánové, takže bylo mi ctí, že jste tady s námi byli. Ještě teda nějaký, jestli chceš ještě něco říct našim divákům. Přijďte se na nás podívat, budeme hrozně rádi, když vás uvidíme. Dámy a pánové, mějte se krásně, děkuju, že jste s námi byli tady tu krásnou necelou hodinku. Dámy a pánové, loučí se s váma Denisa Slim. Ahoj. No a moje maličkost. Ahoj. Ahoj.